Hop, hop. Anem, hop. Dirin que... Pusinku, pusinku, pusinku. Au, jau, drapáku. Ahoj, vítám vás u dnešního vlogu a já jsem se právě teďkon probudila u ségry doma, kde jsem vlastně poprvý a ona mi teďkon šla pro snídani a mám tady malýho špunta. Dýrinku, pusinku, pusinku, dej mi pusinku, pusinku mi dej, no pusinku, no pusinku. Je děsně rozkošná. Každopádně, až se obleču, tak vyrážím za holkama, za Kačí, Týnuš a Heduš a jedeme do Berouna na výlet na celý víkend, kam vás samozřejmě beru sebou. Takže už jsme v Berouně a jsme právě teď jako na takovém divném místě, jmenuje se to koupelna. Koupelna a dokončíme náš dnešní make-up, aby jsme jako na skateový závody byli za kočky. Počkej, ano, výborně, krása. Zamilovala se do něho, jejejej. Lečna. Naši kytara. Od Jirky Macháčka. Od Honzy Macháčka. Skutečná. No poprvé. Auto. To záš. To zvládneš. Stejme jak křižovatce smrti. Klapka, slina po druhé. Zatverkuj, Tinko! Určitě. Zatverkuj. Takže... Mikča má hlas. Ani úvod z našeho vlogu. Konečně můžu vám říct, že jsme v Berouně. Co je? Co se stalo? Tohle není vůbec žádný oficiální úvod. Já jsem na to, čo oficiální úvod. Takže oficiální úvod je, že jsme v Berouně a jdeme na berounský závody skateový. Grand Prix 2014. Grand Prix. A jako překvapivě už tady zase máme vínko. Ale zjistila jsem, že vám to vůbec nevadí, takže pijeme dál. Bez slin. Jako to by nebyla realita, že? To by nebyla realita. No každopádně tohle je oficiální úvod a zatím se s vámi loučíme. Ahoj. Úplně výborná otvírací doba. Tady se nám to v basket klubu líbí. Tady prostě se řeknete, otevřou vám, jo. Prostě, tady není nic problém. Řitě, od 16 na hodinu odpoledne. Tady máme prostě bose, že jo, takže to zařídí Berouně. Berounský bos. Monster 2014. Vidíte ho, jak je rozkošnej. Ta ruka. Ta ruka, podívejte se na ty svaly, jak tam hrajou. Nejhezčí kluk závodu. Jo. A my ho máme. Určitě na mě, určitě. Hedu. Ale hlaště, už jde, pozor. Takže to je Monster Truck. Auto, který mi jezdí aplikačky, jezdí Adam a jeho práce. 16 kola, kdybyste nevěděli. Tinko, zatverkuj. Aďo se trocha stydí, tak mu iba věš čo. Jasné. Zamávaj. Zamávaj. Zamáváš i ty iba. Ukaž vyplačí pásky. To týkej Max. Nikolásko. Ahoj, zdravíme. Z Monster stanu. Aďo je tu s náma. Tak porozprávajte něco po slovensky. Veď, ale ty stojí. A já stojím, tě stojím. No a hovor. Já budem tě stojit. Ale já musím jít říct kiky, já to musím. Lastra, lastra, dolarí. Nic. To nedá. Šo, paholičku dělaj. Ale já když řeknu, že to nedá, tak to dá, ty vole. Tak to dá, dá to. A natáčej tady? Nenatáčej. Niky, takhle ti to řeknu. Zpátky, naproti. Niky, nedostaneš zpátky. Niky, to úplně příjemný. Nikolko mi dělá. Niky, naproti je policejní stanice. To nevadí, ale tu nohu nahoru dám. Jde mini prolejzačky. Tak no. Ona je smutná, Niky, ty jsi smutná. Tak ty budeme mluvit třeba půl dne, ty jo. To se mi nelíbí. Já se rodě, když se docela. Vlastně není co víc.
dalšího baru. Basketbar. Jmenuje se to basketbal a ještě k tomu basketbar. A musíte se tady obsluhovat sami. Podívejte se na to. Na křídle všech slavíků a vlastně už se zvyku přestat se zbytečně ptát, jestli se blížím k cíli, kolik zbývá. Téma dnešního dne je to, že jdeme do Black Doga na obřího, ale obřího burgera a bude tak super dobrý a vy dobrý, budete dobrý, přitom. Dobrý. Jo, takže už se blížíme. Pozor. Tady. Počkej. Tady. Je to tady. A jsme tady. Je to neuvěřitelný. Tady je slogan. Já ho natočila. Tam je Black slogan. Dog. Já už jsem to natočila, tak nekřičte. Tak už máme limonádky domácí, jo. Po hodině, výborná. Matula. Tady bezinka a super hnusná jahodová. A kdo to schytal? Kačí. A není hnusná, mi do toho nedalila. Jsi smutná, Kačí? Ne, já jsem hodně řekla. Je smutná. Takže chtěla bych vám představit našeho miláčka z Black Doga. Je to se slaníkou a je to děsně rozkošný. Danonky tady z domácího, nějakou věcí, majonézou bylinkovou. Je krásný. To fakt dobrý. Slačím. Aha, to strašně obří jako tvoje hlava. Je to jako tvoje hlava, Niky. Burgerový víkend. Je to moc dobrý. Tady ostuda nedojedla jídlo. Mně se to celý rozpadlo. Prosím vás, až mi to zabalejte. Když je taky ostuda. No a Tinka statečná to volka. Statečná. A Kačí samozřejmě taky šampionky. Koukáme na pohádku, Kačí. Hnízdíme. Spinkáme. To se s váma loučíme. I s Nikčou. A ona vás moc zdraví. A děkuji za zhlédnutí vlogu a doufám, že se vám bude líbit. Pa, pa.